Tak dobré odpoledne vám všem, kteří jste našli cestu sem k nám zpátky do B213 na diskuzní setkání. Vím, že ten program dnešní je docela bohatý a že třeba už někteří z vás jako jste trošku unavení, těch informací je hodně. Tím víc díky za to, že jste ještě přišli. Myslím si, že, nebo doufám, že snad nebudete zklamáni. Máme tady tři zajímavé absolventy tady Filozofické fakulty, kteří přišli, aby se tady s námi popovídali o tom, jak probíhalo jejich studium, jak kde pracují, co je vedlo k tomu výběru jejich povolání, jejich práce. Každopádně to setkání je myšlené jako diskuzní, takže pokud budete mít chuť se našich hostů na cokoliv zeptat, tak máte jedinečnou šanci, si myslím. Já to nebudu moc prodlužovat, doufám, že vás to bude bavit, že se třeba něco nového dozvíte a že třeba získáte nějaké argumenty, proč studovat humanitní obory, proč studovat na Filozofické fakultě. Už to tady dneska zaznělo, že třeba někteří z vás nebo z nás musíte obhajovat trošku to, co chcete jít studovat třeba svému okolí, tak třeba tady zjistíte nebo svým rodičům potom budete snáze dokazovat, že lidi, kteří studují humanitní obory, nemusí nutně skončit někde v McDonaldu, jak si třeba někteří myslí. Nebudu to protahovat, vítám vás tady a než se pustíme do vašich dotazů, tak já budu mít tady dotaz na naše hosty, aby se představili, řekli, co jste studovali, řekli jste, co děláte teďka a to asi bude zatím stačit a potom se uvidí, kam nás ta diskuze dostane. Dívám se na tebe. Tak ahoj všichni. Já jsem moc ráda, že jste přišli. To je ostatně i důkaz toho, že řešíte svoji budoucnost mnohem víc, než jsem ji řešila já ve vašem věku. Já jsem celý gympl vůbec nevěděla, co budu dělat za životem. Jakože vůbec. A každý ročník toho gymnázia jsem chtěla být něčím jiným. Nejdřív jako učitelka, pak jsem říkala jako architektka, pak mi úplně jako nevadil zeměpis, tak jsem si říkala, že budu jako geografka. A úplně těsně před odevzdáním přihlášek mi donesla kamarádka, která tady studovala na Filozofické fakultě knihovnictví, knížku, která je takovou jako biblí toho oboru. A já jsem té knížce vůbec nerozuměla, takže jsem jenom tak jako prolistovala. Ale na konci byla taková dvojstránka, na které bylo napsané, čím budu, až to vystuduju. A bylo tam napsané, že nemusím být knihovník, což bylo zásadní, protože já jsem rozhodně nechtěla dělat něco tak jako nemoderního a zaprášeného jako být knihovník. A byly tam jako jiné možnosti, jako třeba informační broker, což jsem tenkrát nevěděla, co je, ale přišlo mi to jako zajímavé. A nebo třeba rešeršer někde jako v novinách, v televizi, nebo jsem si představovala, že třeba, já nevím, půjdu do BISky a budu takový jako český CIA agent nebo něco takového. Takže jsem na tu školu šla, pořád jsem teda nevěděla, co budu dělat. A na masárně je taková velká výhoda, že si můžete dávat i některé předměty z jiných oborů nebo z jiných fakult, čehož jsem na bakaláři hodně využila a snažila se tak nějak jako zjistit, jestli mě něco zaujme. A hodně jsem teda brouzdala i po Filozofické fakultě, někdy jsem narazila na něco fakt jako superního, třeba jsem chodila na sociologii čarodějnice od pana profesora Stříteckého, to bylo hodně, hodně jako skvělý. Na druhou stranu jsem třeba byla na experimentální hudbě, na hudební vědě, což se dalo jen tak přežít, protože jsme hodně poslouchali tu experimentální hudbu. Jo, takže tak jsem to tak jako zkoušela a když jsem dokončila bakalářské studium, tak jsem nastoupila do univerzitní knihovny ve Zlíně a stala jsem se knihovníkem. Což nutno teda podotknout, že velmi moderním a nezaprášeným a trošku jsem se jako zbořila představy o tom povolání a i jsem se snažila tou praxí se tam jako trošičku s tím jako bojovat, s těmi mýty, kteří spoustu lidí má o knihovnicích. A dělala jsem z části tu knihovnickou práci, kterou mě naučila jako škola, což byly třeba, že jsem dělala citační normu a takové jako libůstky. A na druhou stranu jsem začala dělat marketing, o kterém jsem jako vůbec, ale vůbec nic nevěděla. Ale my jsme měli na magisterském studiu takový skvělý předmět, v rámci kterého jsme měli udělat projekt. A myslím, že asi rok a půl jsme na něm pracovali. A my jsme s kolegy založili skupinu Guerrilla Readers, což byla aplikace guerrilového marketingu na vlastně podporu čtenářství a knihoven. A zrovna v té době ještě začínal Facebook. A ten byl jako v tom startu jako takový punk, že to ještě pořád jako bylo považované za guerrillový marketing, což je takový hodně jako nekonvenční typ marketingu. A tenkrát jsem využila svoji první velkou zkušenost z vysoké školy, kdy jsme měli počítačovou gramotnost a já jsem se naučila základy HTML a uměla jsem jako udělat tabulku a zelený pozadí a velký nadpis. A díky tomu, že jsem jako pochopila tady tohle, tak jsem se naučila tenkrát vývojový jazyk Facebooku a začala jsem dělat aplikace. A
začali jsme v tom podnikat, na, jako v tom social media marketingu, který tenkrát jako neexistoval, nebyla žádná konkurence. Takže jsme dělali jako velké věci, jako třeba Colors of Ostrava, Retro Music Television, dělala se Petro Filipe nebo české HM-ko. A jako, fakt jako spoustu jako neuvěřitelných věcí, ke kterým by se dneska jako nikdy nedostal, kde jsou jako agentury a jiní lidi. Ale tam jsem se utvrdila v tom, že bych radši dělala knížky. Takže jsem se vlastně přes knihovnu dostala pak do nakladatelství Kniha Zlín, která mi otevřela dveře do toho komerčního světa, toho knižního marketingu. A přesto potom do knihu Pestí na Luxor a teďka jsem v nakladatelském domě Albatros Media, kde vedu vlastně online tým. Super, děkujem. Já jenom doplním, první host se nám zapomněl představit jako jménem, myslím. Takže tohle je Olga Zbranek-Biernátová, která studovala, teď bych to nespletla, informační studia a knihovnictví. A teďka ji tady máme jako marketingovou specialistku, jako hosta teda. Tak jo, poprosím tebe, Kačí. Mm-hmm. Moje cesta je teda výrazně kratší, takže já budu asi mnohem stručnější. Jmenuji se Kateřina Kolací, já jsem vystudovala na Filozofické fakultě pouze teda bakalářské studium, s tím, že jsem studovala dva obory, studovala jsem historii a latinský jazyk a literaturu. Na Fildu do Brna jsem šla s tím, že jsem chtěla být středoškolská učitelka dějepisu. Dneska pracuji jako asistent store manažera pro Starbucks, konkrétně tady na náměstí Svobody, což obnáší to, že se vlastně starám o HR, tedy human resources, tedy cokoliv, co má co společného se zaměstnanci na naší pobočce. Od učitelky dějepisu poměrně daleko. Každopádně, co mi přijde na mojí cestě poměrně zajímavé, je to, že já jsem z Prahy, já jsem se sem přistěhovala z Prahy, jsem rodilej Pražák. Proč jsem šla do Brna? Já jsem taky moc upřímně nevěděla, co chci dělat, až vlastně ve čtvrtáku mě napadlo to, že mi taky úplně nevadil dějepis, což jsem se tam ztotožňovala s tím zeměpisem, tak jsem si říkala, že bych to mohla třeba i učit, že jo? Protože co s tím úplně jiného zavřít do knihovny jsem se taky úplně nechtěla. Moje největší touha ale každopádně bylo bydlet sama a osamostatnit se jak geograficky, tak finančně od vlastních rodičů. To bylo asi něco, co mě nejvíc tahlo na výšku do Brna a proto i do Brna. Latinu jsem si k tomu vlastně dala tak trošku omylem, byl to takový experiment, ve finále to dopadlo tak, že mě ta latina chytla mnohem víc. Každopádně, jak jsem se ocitla ve Starbucksu a jak jsem se ocitla na té manažerské pozici, já jsem si prostě našla při práci brigádu. Tu jsem dělala 2 roky, dělala jsem stevardku v autobusech v Regiojetu a hned v prváku na Fildě jsem se naprosto spontánně se svojí spolužačkou, nutno podotknout v té době jedinou spolužačkou na latině, byli jsme 2 v ročníku, tak jsme se trošku spontánně rozhodli, že pojedeme na Erasmus do Maďarska. Do Maďarska proto, protože jsme měli Maďarsko obě 2 rády a taky proto, že je to země, která se dá uplatit z vlastních finančních zdrojů. Čímž bych jenom chtěla podotknout i to, že třeba jestli někdo přemýšlíte a zaujal vás program Erasmus+, tak mě třeba od toho strašně odrazovalo to, že jsem si říkala, že to přece sama nemůžu utáhnout finančně a rodiče mi nemohli pomoct úplně v té době, takže jsem se vlastně rozhodla, že zvolím nějakou zemi, kde mi ty finanční možnosti, které mám já v tu chvíli a které mám z té brigády, takže mi budou stačit. No a z Maďarska jsem se vrátila a zjistila jsem, že vlastně už mě práce, kterou jsem dělala, nebaví, tak jsem zkusila jinou brigádu a vlastně rok jsem opravdu jenom vařila kafe. Dělala jsem prostě brigádu, která mě bavila, dělala jsem v kavárně, ale vůbec jsem jako tam neměla vyšší ambice a jak se tak stává, tak se prostě stalo něco úplně nečekaného a naše v té době store manažerka přišla s tím, že je těhotná. To znamená, že celá struktura manažerská se z ničeho nic začala posouvat a já, ačkoliv nebudu vás úplně zatěžovat, jak to tam v tom korporátu funguje, ale těch pozic je strašně moc, než se člověk jakoby dostane do nějakého managementu, tak i přesto, že jsem jako nebyla v žádné pozici, která by byla úplně blízko tomu, tak tehdy se náš management rozhodnul, že mi dá šanci a že opravdu přijde zatím úplně v úvozovkách obyčejným baristou, který se tam chodí na 2 hodiny týdně přivydělat tím, že uvaří pár latéček. A nabídli mi, jestli nechci dělat asistent store manažera. A já jsem vlastně během, to bylo zhruba před rokem a půl, a já jsem během půl roku se vlastně dostala do pozice, kde v současné chvíli zastupuju vedoucího store manažera vlastně celý ty pobočky. Což byl i důvod, proč vlastně jsem se nakonec rozhodla nejít na magisterské studium, protože jsem si uvědomila, že vlastně to, s čím jsem na tu výšku šla, už
mě neláká, že to vlastně nechci dělat. A druhá věc je, že mi prostě obecně v tu chvíli se otevřely úplně jiné možnosti. A vzhledem tomu, že já jsem celý to bakalářský studium na všechno, do všeho tak šla jako po hlavě a zkoušela jsem, ať už to byl ten Erasmus, nebo prostě různý kombinace a pak teda i ta práce, tak jsem si říkala, že i na tohle bych prostě měla říct ano a že mi to dá asi trošku víc než potom to magisterský studium. Takže tam jsem dneska a už teda absolventem teprve rok. Což teda. Dobře, děkujeme moc. To je Katka Kolací a teďka náš třetí absolvent a host Jirka Mucha. Takže ahoj, jmenuji se Jiří Mucha, jak už to bylo řečeno. Studoval jsem zprvu na Všeobecném gymnáziu tady v Brně, na Moravském gymnáziu, kde jsem podobně jak tady moji kolegové vlastně vůbec nevěděl, co chci dělat. Možná to pořádně nevím ani dodnes, ale neměl jsem jakoby žádné prostě plány, že jsem si říkal, že budu třeba právník nebo doktor nebo ekonom. Takže jsem šel jako tak spíš s tím davem chvilku a vlastně po maturitě jsem šel na ekonomku poprvé, kde jsem vlastně zjistil, že mě to nebaví. A proto jsem se přihlásil ještě na další ekonomku, abych se v tom úplně utvrdil, že mě to nebaví. Takže jsem tím vlastně ztratil 2 roky. No a pak jsem se vlastně dozvěděl o oboru na Masárně, teorie interaktivních médií, kam jsem se přihlásil a ten obor jsem teda úspěšně dostudoval. A co se týče jakoby mé práce nebo jako takového provázání, tak já se věnuju audiovizuální tvorbě. Věnuju se jako vlastně vymýšlení jakoby kreativní činnosti, psaní scénářů, tak vlastně především jakoby režírování různých reklam nebo hudebních videoklipů. Dostal jsem se k tomu zhruba tak, když mi bylo 18-19, kdy jsme vlastně jako jenom s kamarádama nějak různě experimentovali s tím videem a zjišťovali jsme jako pokus omyl, co to prostě umí a co se s tím dá dělat. V té době to ještě bylo trošku jakoby jinak, než je to dneska. Vlastně rozjížděl se YouTube, nebyly tolik dostupné informace, nebyla ta kvalitní technika, bylo to vlastně takové ještě trošku punkové, takové domácí. A vlastně postupně z toho koníčku se stala jakoby profese. Že začaly chodit jakoby nějaký první nabídky od vlastně kamarádů, které jsme dělali fakt jako třeba za pár korun, jsme realizovali a postupně vlastně se to šlo nahoru a nahoru, až se to vlastně stalo jakoby regulérní práce. Což si myslím, že třeba s tím oborem je to i docela jako do jisté míry jako spjaté s tím mým, který jsem studoval. Protože se tam vlastně jakoby člověk hodně rozšíří své obzory a zjistí spoustu nových a zajímavých jako informací. Natáčíme reklamy pro různé firmy, jako je třeba Maximus, dělali jsme pro Ford, nebo třeba hudební videoklipy pro interprety, jako je Rytmus, Mike Spirit, Marek Ztracený, určitě asi budete znát někdo, nebo třeba PSH, což je taková jakoby undergroundová komerční kapela v Česku. No a svoji vlastně jakoby své studium jsem zakončil takovou jakoby zajímavou prací. Dělal jsem výstavu v Domě umění. Dělali jsme tu výstavu vlastně ve virtuální realitě. Ta výstava se jmenovala Computer Graphics. Byla to vlastně rekonstrukce výstavy od Jiřího Valcha z roku 1968. A díky té výstavě vlastně jsme pak pokračovali i dál, ale to jsme byli třeba na Ars Elektronice, vlastně kde jsme, to bylo v takové jakoby ořezané verzi, ale taky jsme tam vystavovali. A doufám, že třeba ještě budou nějaké další pokračování, protože vlastně to děláme tady společně s paní Horákovou, která je vlastně vedoucí toho oboru, nebo jo, tak nějak. Asi jo. Tak, děkuji vám moc. Takže tady máme Olgu, Kačku, Jirku. A já jsem říkala, že to setkání je jako namyšleno, naplánováno jako diskuzní, tak jenom zkusím vám rovnou dát šanci položit nějakou otázku. Mám tady nějaké jako otázky za sebe, kdyby žádná nepřišla, ale máte nějaký dotaz na naše hosty? Klidně, co vás zajímá ohledně jejich takové cesty, studijní, pracovní a tak dál? Tak já jsem si to myslela, že tohle se stane. A abyste se třeba zbavili těch obav, nebo třeba jste měli víc času na to přijít na nějakou otázku, tak první teda položím já. Vy jste se třeba jako, OK, možná nepracujete úplně přesně v tom oboru, který jste jako vystudovali, ale litovali jste někdy jako toho, že jste třeba strávili ty roky tady na té vysoké škole? Nebo jako litovali takový silný slovo, ale jste třeba říkali, no tak jako možná jsem nemusela. A se zeptám Kačky teda rovnou,
Jsi asi tak jako od... Je to nejdál, že? Odlepá tak nejdál, no. Tak. Ne, rozhodně ne. Já jsem toho vůbec nelitovala. Trošku, jakože s tou historií tam jsem si říkala, že já jsem to potřebovala hlavně proto, protože jsem potřebovala fakt přijít na to, že to dělat nechci. A to nešlo jinou jako cestou, než prostě o tom zjistit trošku víc. S latinou vůbec ne, ačkoliv možná by to člověk řekl při prvním pohledu, jakože to je naopak, ale naopak, jakože mě latina bavila strašně moc a vůbec toho nelituju, protože mě se díky vlastně studiu latiny otevřela hrozná jako vášeň pro jazyky obecně. Mě jako úplně fascinovalo to, že jsem najednou, a že najednou vlastně to pořád trvá, že když se začnu učit nějaký nový jazyk, jakože třeba aktuálně prostě se učím maďarsky, pořád pokračuju vlastně, si nesu to dědictví z toho Erasmu. Do budoucna bych tam chtěla i pracovat, takže ta motivace a každý druhý možná by si řekl, že Ježíši Kriste, takhle obskurní jazyk, prostě to nemá. Ale vy najednou prostě po studiu konkrétně třeba latiny nebo jakýhokoliv i jinýho jazyka, tak vy vlastně vezmete ten jazyk, podíváte se na něj a vidíte tam, aha, tak tady to funguje, tenhle systém je jenom trošku jiný, tady vlastně takhle to latina dělá takhle, tak tady je to vlastně, a najednou vám to hrozně dává smysl. Já jsem se naučila na jazyky díky tomu koukat analyticky a učím se mnohem rychleji. Jakože gramatiku jazyka pochopíte mnohem rychleji, protože už jste se dopodrobna učili nějakou jinou. A to je třeba, takže rozhodně ne, já toho nelituju. Kolik umíš jazyků? Nebo jakože kolik si třeba začala se učit a víš nějaký základy, domluvíš se? Tak jako když pominu angličtinu, což je dneska už must have, tak na historii je povinná němčina, tak ta se mě dotkla, když půjdu do Německa, tak se německy velmi úspěšně zvládnu zeptat, kde mají toalety. Učila jsem se španělsky 5 let, tam bohužel mi zůstala jenom pasivní znalost, latinsky, teď se teda učím maďarsky a ještě teda v rámci studia na latině starořečtina. Mm-hmm. Tou se teda nedomluvím úplně. Ok. Nějaký dotaz přibyl nám tady? Dobře, tak já vám ještě dám šanci chvilku. ale já mám otázku ještě na tebe. Ty jsi říkala, že vlastně když se spustila poprvé do toho online marketingu, tak vlastně Facebook byl v plenkách a byl to trošku punk. Dokážeš třeba jako do nějaký míry předpovědět, kde bys mohla být za 5 let, nebo co podle tebe bude jako taková dominantní platforma, kde by se dalo tvoje využití současný použít jako do budoucna ještě? Kam dál by to mohlo zajít? No pro mě velké téma sociálních sítí nejsou ku podivu úplně sociální sítě, jakože ťukání něčeho do Facebooku nebo Instagramu, ale vlastně práce s daty a jejich zapojování do marketingového rozhodování a do biznisového rozhodování. A tady to je vlastně i jeden jako z největších vůbec jako věcí, co mi dalo knihovnictví, že mě naučilo pracovat s daty, vyhodnocovat je, pracovat se systémy, s databázemi, umět vyhledávat ty věci. Já se dneska potkávám s kolegy, kteří vlastně neumí nad tím přemýšlet, jak se vyhledávají jako věci. A já když pracuji se spoustou analytických systémů na monitoring sociálních sítí, kde se snažíme třeba predikovat trendy, zjišťovat, co bude, nebude fungovat, co se bude, nebude prodávat, co prostě zařadit sem, co zařadit jinam, a jakou tomu udělat jako marketingovou kampaň, jestli to vůbec vydat nebo to nevydat, tak do toho se vlastně zapojuje tady ta jako analytická vyhledávací činnost a svým způsobem čím dál tím víc vidím, protože já taky vlastně pracuji poměrně jako v korporátu, stejně jako je Starbucks, tak čím dál tím víc vidím to zapojení dat jako do velkých firem a že se jako víc opírají o ty big data, což je takový jako buzzword, což jsou jako data, která nedokážete zpracovat jedním Excelem, ale že vlastně překrýváte na sobě data z různých zdrojů, ze sociálních sítí, prodejů, já nevím, jako čehokoliv, co si představíte, zaměstnaneckých dat a něco z toho vyčtete a predikujete něco pro budoucnost vlastně té firmy. A to je podle mě jako celkově budoucnost social media marketingu, že vyhraje ten, kdo bude umět pracovat lépe s daty a lépe je vlastně využívat. Ok, díky. A Jirko, na tebe mám dotaz. Ty jsi ve svém oboru teda asi docela úspěšný, aspoň to tak zní a vypadá. Myslím úplně, nepovídej. To by o sobě asi nikdo moc neřekl. Ale každopádně máš třeba pocit, že jako ty znalosti, dovednosti nebo jako skills, co ses naučil tady ve škole, takže ti pomáhají dneska, nebo ses úplně jako vzdálil a už tam toho společného tolik není? Aby byl upřímnej, tak si myslím, že tam toho společného moc není, popravdě. A naopak vlastně to, co jsem se jako naučil, tak mě spíš jakoby rozvinulo v mém osobním životě. Že mi to vlastně, jak se tady vlastně ptala kolegyně, jestli jí bavilo to studium nebo jestli to lituje,
tak já bych jako na to navázal tím, že třeba mě to bavilo, jakoby celá jakoby ta cesta toho studia, až tam fakt jsem se dozvěděl zajímavé informace, spoustu věcí, kterých jsem se dozvěděl, jsem si vlastně pak i sám jako nějak rozvíjel dál, četl jsem si o tom. Takže bych to spíš viděl tak, že to uspokojilo jako nějakou mou touhu jako vnitřní a nějaký jakoby můj rozvoj a rozšířil mi to jakoby nějaký rozhled. Možná třeba kreativně mě to ovlivnilo jako nějaká díla, která jsem viděl a pak jsem podvědomě třeba s tím pracoval, to neříkám, že ne, ale kdybych jako takhle přímo vzal jakoby to studium, tak si myslím, jako, že s tím, co dělám, to úplně jako dohromady nemá jako moc společného. Protože jsem se tomu jakoby věnoval ještě dřív, než jsem šel jakoby sem a tak jako tak tak jako dvě takové odlišné cesty poměrně jakože za nás. Dobře, děkuju. Tak jo, prostor pro vaše dotazy. No, slečno. Co byste řekli sobě, když vám bylo 17 nebo 18? 17, dobře. Tam je velký rozdíl, tak jenom, ať si to ujasníme. Tak jo, tak to vezmeme tady. Ne, já nechci začít. Mít. Dobře, tak jo, tak začněte, kdo chcete jít první. Když bylo 17, tak jsem tady... Nevím, jestli to tady bylo 16 nebo 17, ale dejme tomu, že to bylo 17, tak jsem tady stála v Brně na Petrově, přestupovala jsem v Brně jenom z vlaku na vlak, ale čekala jsem tady na vlak a stála jsem, jak je pod Petrovem, pod katedrálou, taky ten výhled na Brno, kdo zná te Brno, tak víte, že to je výhled na tu jeho nejhnusnější část, dalo by se říct. A stála jsem tam a říkala jsem si, tak Brno je město, kde bych fakt nechtěla žít. Tak asi bych sama sobě řekla, že to zas tak hrozný není. Okay. Že je to vlastně dost super teda. No, já jsem v 17 jako měl takovou tvrdohlavý, takže kdybych sám sebe něco chtěl říct, podle mě zpětně, tak by to asi moc neuspělo. Ani sám sebe bys neposlouchal. Ani sám sebe bych asi neposlouchal v té době. Já nevím, já si myslím, že by to všechno mělo být jako tak přirozený a člověk by měl dělat v ten okamžik, jakoby, jak se cítí a myslím si, jako, že zase dávat jakoby rady jakože svého staršího já tomu mladšímu by asi nebylo úplně to správné, jakože by to asi nefungovalo, protože každý má nějakou tu svoji cestu a nějak se vyvíjí a ta cesta ho prostě formuje celý život. A možná by to byl třeba nějaký zásah do té cesty a třeba bych dělal něco úplně jiného a třeba bych to dělal špatně a třeba bych nebyl spokojený. Takže nevím, co bych řekl svým mladšímu, já asi nic radši. Já bych se taky schovala a nic bych si neřekla, protože by to ovlivnilo tu moji cestu. Já bych strašně nechtěla skončit někde jinde, než jsem teďka. A jako zpětně jsem si hrozně moc uvědomovala, jak jako drobné věci jako utvořily to, kam jsem se posunula. Jo. Třeba zrovna ten projekt Guerrilla Readers. Jo. My jsme byli na takovém jako výjezdním setkání, kde jsme se rozhodovali, co budeme dělat za ty projekty. A seděli jsme v té skupině a měli jsme na stole buď to Guerrilla Readers, anebo jsme chtěli dělat něco s nějakýma informačníma systémama, co jsem byla původně strašně pro, aby jsme dělali, protože z toho jako smrděl biznis a nějaký peníze, že to speněžíme, zatímco to Guerrilla Readers bylo takové, jako taková sranda. A tenkrát mě jako přesvědčili moji spolužáci, že ne, že tohle jako bude větší zábava a že budeme dělat tohle. A já kdybych tenkrát jako nebyla jako s nima v těch Guerrilla Readers, tak já si myslím, že bylo úplně něco jiného. A to byla třeba půl hodina života, která úplně jako rozhodla o tom, že půjdu někam jinam, než jsem si jako původně myslela. Takže já bych se vůbec bych si nic neřekla, já bych se ani neukázala. To podle toho vašeho vyprávění to zní jako, že dělat si nějaký plán vůbec jako nemá cenu. Jako ne, no. Stejně ty největší rozhodnutí jako nastanou, když prostě, nevím, se rozhodneš jen tak jako podle toho, jak se zrovna cítíš. Ale je to tak? Já třeba jako si žádný plány nedělám, popravdě, jako v ničem. Takže kdybych se tě zeptala, kde se vidíš za 10 let, tak vůbec. Možná tady, ty ženky. To je pravda, ty jsi takový osvědčený host tady náš. Tak jo, další dotaz, jestli máte někdo. Tamhle slečna. No, to je vlastně jako zajímavá otázka. Jako my tady na těch dnech otevřených dveří taky máme ty pracoviště, které se představují jako aktuálně teďka sami, ale... Jakože jsi tam jako nějaká praxe nebo tak něco myslíš? To asi ne, to jako vůbec, tam jako se věnuješ třeba, nevím,
když se jenom vypíchne nějaké věci, jak třeba nevím, videomapping, když jsme se věnovali tomu, jak mě to jakoby třeba zajímalo. Já jsem vlastně na to psal i svou bakalářskou práci, anebo třeba video art, já nevím, třeba Vašulka Kitchen, to spíš fakt jako taková teorie, která jde vlastně jakoby do historie v různých jakoby odvětví a nedozví se tam jakoby nic jakoby praktického, co by jako v té práci jako formulovalo. Jakože třeba, kdyby se věnovala, nevím, kurátorství, tak si myslím, že třeba v tom jakoby směru asi jo, ale jakoby s mojí činností to jako tak nic společného nemělo úplně. Jakože fakt jenom, jakože dozvěděl jsem se nějakou teorii, ale neuplatnil jsem jakoby nikdy, protože to, je to jakoby spíš historie. Většina, jakoby ten obsah z 85%, z 90%. Tak další dotaz. Tak já bych se zeptala, jestli bys... Jo, tak prosím. Celého studie, která vzpomínka vám, jako, která je nejlepší podle vás, celého studia? Která vzpomínka z celého studia je vaše nejlepší? A musí to souviset se studiem, nebo... Já nevím, já si myslím, asi že nemusí. Jako žádná vzpomínka úplně jako ze studia z toho, že jsem se dělala třeba nějaký přednášce, jako není asi úplně nejlepší, i když ta přednáška byla třeba jako skvělá, takže jako nejlepší vzpomínka. Jo, my jsme kdysi natáčeli, jo, to jsme měli, to je obecně skvělý předmět na knihovnictví, ta počítačová gramotnost, jo. V té jednice jsem se naučila to HTML, a ve dvojce jsme měli natáčet nějaký jako film malej o nějak prostě něco, co souvisí se čtenářstvíma knihovnama. A my jsme natáčeli na písničku Stayin' Alive takový příběh o takových dvou holkách, které putovali do knihovny, aby si našli vlastně jako manžela, aby si vzali nějakou knížku. Myslím, že jsem si tenkrát brala nějakého Karla Marxe nebo něco takového. No, jako strašně obskurní prostě záležitost. A měli jsme takový stříbrný, flitrovaný šaty, byla strašná kosa venku. Nějak asi teďka, jak je teďka. A běhali jsme s tím jako po Brně a tančili jsme prostě na Svobodáku a v šalině a všude. A jako skvělý byly ty reakce těch lidí kolem. To video je totálně jako epický za mě. A to byla asi jako nejlepší vzpomínka ze studia, jako jsem měla, která aspoň trošku se vojsí teda jako s nějakou školou. Jaký by byl Karel Marx manžel, ty? Nevím. My jsme měli i bojovou scénu, kdy jsme se poprali. Jako úplně Matrix tam byl. Takový ten jestřáb. To bylo perfektní. Prostě triky, všechno. No tak za mě určitě jako nejlepší vzpomínka nebo soubor vzpomínek ze studií je Erasmus. Jako úplně stoprocentně od začátku až do konce. A tím myslím od začátku, jak to vzniklo tady, ten nápad vůbec. Protože já jsem vlastně byla, vy se vlastně na Erasmus přihlašujete do konce března nebo do začátku března, jsou tam nějak ty přihlášky, ale na celý další akademický rok, to znamená, když chce člověk vyjet vlastně v jarním semestru ve druháku, tak se přihlašuje už v prvním semestru svého studia a je teda fakt, že já jsem tehdy považovala za hrozně oprsklý, že jsem vlastně nesla po dvou nebo třech měsících studia vlastně přihlášku na Erasmus. Ale bylo to skvělý a byla to asi vůbec nejlepší věc, co se nám podařilo udělat, protože jako jasně na jednu stranu trošku platí i to, že se říká, že na Erasmus se člověk jde jako vyblbnout, že je to jedna velká party. To jako na jednu stranu jo, ale mě to dalo jako hrozně moc. Za prvý mi to ukázalo ochotu u vyučujících tady, jako přímo na MUNI, protože na mateřském ústavu vlastně nám povolili dělat většinu povinných předmětů, které bychom si jinak museli až o rok posouvat, tak nám povolili je dělat na dálku. Takže vlastně my jsme paralelně studovali semestr tam i tady, díky čemuž mě se podařilo tu latinu vlastně ukončit v termínu a neprodlužovat kvůli Erasmu. A takže to bylo úplně skvělý, jak strašně nám vyšel celý ten ústav vstříc. A druhá věc je teda, že jako asi jsem se jako nikde nenaučila anglicky mluvit tak jako bez zábran jako tam. Jakože do té doby jsem uměla anglicky, ale neuměla jsem to použít. Já jsem se strašně bála. Já jsem byla fakt člověk, který prostě věděl to všechno, ale musel si tu větu hezky gramaticky srovnat v hlavě a po půl hodině jako vypustit. Ale tam jsem jako začala mluvit. No, a to jako je skvělý, úžasný to bylo. A je to nejlepší vzpomínka, proto se tam chci vrátit. Že? Díky. A třeba já vím, že to Maďarsko je jako geograficky i asi kulturně docela blízko, ale měla jsem nějaký kulturní šok, když si tam přijela, protože jsem byla třeba na Erasmu v Řecku a to bylo jako úplně jiný vesmír pro mě, tak jenom jestli ty jsi to měla taky tak, nebo... Tak kulturní šok je ten jazyk, že jo? To jako v Maďarsku je prostě masakr, protože jakýkoliv jiný evropský jazyk vám aspoň něco připomíná. Ta maďarština prostě nic nepřipomíná.
A je třeba od spousty kamarádů teď slýchám, že když přijedu do Maďarska, prostě nebo konkrétně do Budapešti, tak tam jedou třeba na prodloužený víkend a vracejí se s tím, že ježíš, to Maďarsko je tak skvělý a Budapešť a tam každý mluví anglicky a vždycky tak pokyvuju hlavou, říkám jo. Takhle v tom úzkém centru. Jinak jako první zážitek, co byl, tak my jsme prostě přijeli, ten první kulturní šok byl, když jsme přijeli na kole a potřebovali jsme paní vrátný na maďarských kolích vysvětlit, že jsme přijeli autem, jestli by nám mohla přijít otevřít zadní bránu. Nepřekonatelný problém. Ale stejně na to potom vlastně asi člověk teda vzpomíná jako... Jo, tak nejrychleji se naučíš potraviny, že jo, protože když si čtyřikrát koupíš špatnou smetanu, když potřebuješ smetanu na vaření, tak si opravdu vemeš ten slovník. Okay. Jak se řekne maďarsky smetana na vaření? Ježiši, ne. No, na vaření, to jsem si teď vybavila ty čtyři, co to nejsou. Oni mají totiž tu zakysanou, že jo? Oni mají asi 10 druhů zakysaný smetany. Takže pokud jsme si chtěli koupit smetanu na vaření, tak jsme nejdřív zjistili, že je to tuhý, pak že je to ten. Dokonce jednou jsme omylem koupili i máslo, který bylo slaný, je to normální. Tak jo, díky za exkurs do oblasti maďarské smetany. Jirko, co tvoje nejlepší zážitky ze studia z univerzity? Nejlepší zážitky? No. Tak mě se vybaví dva zážitky. První, to bylo, myslím, v prváku, když jsme jeli do Prahy. A to nemám moc společného se studiem, ale jako jsme se tam jako semkli jako taková parta docela jako z toho oboru, takže to se takhle docela pamatuju, protože pak jsme jako hodně spolu kamarádili, myslím, docela dobrý kolektiv. A druhý zážitek, který si pamatuju, nebo takový jako moment, je vlastně až magisterská práce, nebo ne až, ale vlastně tím, že mám vlastně rád něco vytvářím, jsem jako takový kreativní a bavím něco tvořit, tak vlastně mě ta tvorba té magisterské práce jako fakt jako normálně bavila. Jakože můžu říct, že prostě jsem dělal něco, co mě baví, protože nebylo to jenom psaní jakože textu, ale tím, že jsme jakoby vytvářeli tu výstavu a vlastně jsme vytvářeli ten jako její obsah a byla to taková hodně jako kreativní činnost, tak musím říct, jakoby v tom bodě jsem jakoby dospěl do nějakého jako sebeukojení, můžu říct prostě, nebo něco takového, jakože pamatuju si to, že takový jako prostě perfektní jako bod toho studia, že to mělo nějaký smysl a že jsem to jako zakončil prostě důstojně něčím, jako co mě fakt jako bavilo. Mm-hmm. Takže je to divný, ale prostě jako bavilo prostě dělat magisterku, no, nebo psát. Další dotaz? Máme tady nějaký? Dotaz zní, jak časově náročné bylo studium, kolik jste měli volného času a tak. Já docela hodně. Já jsem se potřebovala živit na vysoké škole, takže jsem u toho pracovala vlastně celou dobu. Magisterské studium už jsem měla dálkové. A já nevím, jak je to teďka, ale my jsme na knihovnictví měli povinné předměty všechny v pátek. Takže v pátek jsem byla ve škole. A ty ostatní dny jsem tam jako nějak zaplácávala jako těma dalšíma předmětama a nějak mi jako přišlo, že vlastně v prváku, ve druháku jsem tady ještě bydlela v Brně. Ve třetíku jsem tady jezdila víceméně jako na otočku. Takže z tohohle hlediska jsem měla docela jako hodně času a pak ale jsem to doháněla samozřejmě, nějaké e-learningy jsme měli už a byla možnost jako dělat věci vlastně jako na dálku nebo si je nějak jako později třeba jako dostudovat sama, tak to bylo fajn. Díky. Tak Jirko, ať trošku změní pořadí. Jo. Já jsem měl jako taky docela dost času během studia. Já jsem teda nebyl úplně nejlepší student, se přiznám. Ale já jsem většinou jakoby chodil na ty předměty, které buď byly povinné, anebo mě zajímaly. A ty, co mě úplně jako nezajímaly, tak ty jsem jako jen tak jako proplouval tím. Což samozřejmě jako tím nechci degradovat ty předměty, ale tak každý má jakoby něco, co ho zajímá víc, nebo co zajímá, co ho nezajímá. Takže tomu jsem dával větší prioritu a potřeboval jsem skloubit studium, práci, zábavu, cestování, volný čas, sport, takže se to všechno jako tak nějak semklo dohromady, takže může to bylo docela jakože pohodě. Jako jsem třeba viděl mý spolužáky, co studovali třeba medicínu nebo práva, tak si myslím, že jako jsem měl mnohem, mnohem víc času než oni. To jsi spíš neviděl vlastně, viď? Já jsem spíš neviděl, no. Jo. A Kači, ty? No tak já jsem vlastně měla ty obory jak kdyby dva, sice ta kreditová náplň ještě, že jo, tehdy byla jednotná i u toho dvou oboru, ale v Lesgry se to trochu rozcházelo z realitou, protože ten budget těch předmětů byl vlastně jakoby dvojitej, když to řeknu.
ale i přesto to vlastně šlo, jako úplně vlastně jednoduše. Já jsem taky vlastně celou dobu při studiu pracovala, hned vlastně od prváku. Z začátku trošku míň, později už trochu víc, ale já se budu trochu řídit pokynem, který jsme dostali v mailu, že není třeba vše lakovat na růžovo. Jaký si to uděláš, takový to máš? Jakože ono opravdu jde na někam něco někde prostě vynechat, když se člověk rozhodne a uzná za vhodný. Jde to. Prostě jako opravdu jako je spousta věcí, který si člověk může udělat podle sebe, podle svého vlastního vědomí, svědomí. Mm-hmm. Asi tak bych to řekla. Mm-hmm. Díky. V tom třeba vnímám jako největší rozdíl mezi tou střední a vysokou, že už nemusíš chodit na 7:30 a zůstat tam do 3, když prostě nechceš. No. Nebo jako když to někdy musíš. Povinná docházka. Ale ne třeba úplně vždycky. Aha. Ne úplně všude. Plus se člověk docela začne učit takový time management, vlastně na té vysoké už jako aspoň trochu se musí dokopat. Když nefunguje ten, tak stress management. Nebo stress management. Okay. Poslední fázi. Tak jo, další otázka. Máme tady nějaký dotaz? Mhm. Říkal, že budeš měnit pořadí. Tak jo, tak kačí ty první. Já jsem přišla na ten třetí, ale. Tak třeba na to přijdeš v průběhu odpovědi. No, jako určitě za mě, co mě ovlivnilo první, byl ten Erasmus. To rozhodně. Druhá věc, která mě ovlivnila ve studiu, vlastně se ve studiu nestala, to bylo to, že jsem dostala jakoby velmi lukrativní prostě pracovní nabídku. Tam to změnilo trošku jako to moje uvažování o tom, jestli pokračovat dál na magistra nebo ne. Nevím, asi ten třetí bod bych uvedla to, že vůbec jsem se jako rozhodla sem jít, jakože třeba prostě pro mě to opravdu bylo jako jít prostě z Prahy do Brna, není úplně obvyklý směr a to jako se rozhodnout a jít prostě sem, to bylo podle mě asi úplně to nejlepší, co jsem těch svých, kolik mi bylo, 18, 19 prostě mohla udělat, jako to je asi úplně top. Mm-hmm. Tak jo, Jirko, jestli máš tři body? No, tak první bod byl ten, že jsem si vybral správný obor. A že mi to bavilo a že to vlastně byla dobrá cesta a byli jsme dobrá parta. Druhý bod, to nevím úplně, co bych tam jako zařadil tak, jako asi nějaký průběh. A třetí bod, jak jsem říkal, jako by ta magisterka, no, která mě prostě jako bavila nejvíc a myslím si, že mě ji nejvíc posunula, že to vlastně bylo jako takový, bych to spíš nazval jako projekt, než prostě jako nějakou práci, že to bylo fakt jako super. Mně ještě jenom napadá, jakože... Pardon, že teďka ještě takhle zůstanu u Jirky. Ty jsi říkal, že jsi vlastně dal ekonomku, pak druhý rok další ekonomku a potom jsi šel teprve semka. No. Proč jsi zdával tu druhou, když jsi zjistil, že ta první, jakože, nebo ještě jsi jako měl naději, že OK, tak tenhle obor teda třeba ne, ale zkusím tenhle, protože... Já jsem jako spíš tak jako chtěl být student, abych to řekl popravdě. Dobře, díky. Já jsem zmiňovala to Guerrilla Readers a potom mě strašně moc ovlivnil Petr Škýřík, který byl, nebo je teďka vedoucí toho ústavu a on nastoupil úplně stejný rok jako já vlastně do té vedoucí pozice a všechny vlastně jeho předměty, kterých bylo velmi málo, potom mi vedl i bakalářskou, i magisterskou práci a jako ve spoustě věcí mě tak jako strašně podporoval, jako fakt takové jako mikro záležitosti a hodně dal mi spoustu příležitostí. A třetí, kdo mě ovlivnil, byl oponent mojí magisterské práce, což byl Adam Zběčuk, který tenkrát byl asi největší zvíře online marketingu u nás. Velká hvězda jako díky M-Bank a pracoval tenkrát asi v největší agentuře digitální u nás. A on dělal oponenturu mojí jako ubohé magisterské práce prostě o social media marketingu. Já jsem z toho byla úplně hotová, že teďka jako končím, jo, protože já jsem o tom nevěděla vůbec nic, jako reálně. Nějaká jako literatura, prostě vzdělání nic. A on tenkrát mi napsal, dal mi teda dvojku, by the way, ale já jsem to pak obhájala na A, takže dobrý. Ale on mi tenkrát jako napsal, že se mu to fakt jako líbilo a jestli nechci pracovat pro něj. A já jsem tenkrát říkala, že teda jako ne, ale od té doby tak nějak spolupracujeme vlastně jako pořád. Díky němu jsem se dostala třeba do toho HMK,
to, že to jsme dělali pro polskou agenturu a ne původem Polák, takže zase jako člověk, který mi dal strašně moc příležitostí. Takže u mě je to jako hodně, hodně o lidech. Mm-hmm. Já to dopřeruším. Adam je soused, který bydlí jako kousek od mých rodičů. A já jsem s ním taky spolupracoval. Jsme dělali reklamu pro Cetin, který on dělal jako marketing. To Adam je tady taková zásadní postava celé filozofické fakulty. Takže nás tak propojilo. Tak to máme něco společného. Jo, tady se to hodně propojí. Tak, tak máme prostor ještě na pár posledních dotazů. Takže dotazní zda bydleli naši hosti na kolejích nebo na privátě. Jaké jsou vaše zkušenosti? Co byste doporučili? Já jsem byla všude. V prváku jsem byla na kolejích a to mi přišlo super, protože já jsem v prváku ještě byla úplně strašné ucho na to, abych si sehnala podnájem a vůbec jako nějak fungovala. Prostě třeba si jako vařila nějak víc a tak. A šla jsi do Brna, nebo jakože byla tady bez kamarádů, se kterými bys třeba šla? Já jsem byla úplně s cizím člověkem jako na kolejích a jako nebylo to, bylo to trošku divný, popravdě. Ale jako dalo se to přežít. A ve druháku jsem se seznámila vlastně se spolužákama, takže jsme šli na privát. A to bylo taky fajn. A to bylo ale takové hodně divoké období, protože jsme chodili hodně ven a tak. A cítila jsem, že bych potřeba spíš jako dostudovat. Takže ve třetíku jsem bydlela doma a už jsem vlastně jenom dojížděla. A doporučila bych všechny tři věci. Jako každý rok zkuste něco jiného. Okay. Tak třeba Kačka. Já jsem vlastně bydlela celou dobu studia na bytě. Na kolej jsem původně jít chtěla, ale já jsem to zase ne, tak já jsem taky byla trochu ucha, taky bych si ten podnájem asi nesehnala, ale mě to spadlo do klína. Já jsem se 2 měsíce předtím, než jsem se přestěhovala do Brna, seznámila v podstatě s téměř jediným člověkem, kterýho jsem v té době v Brně znala, a ten přišel jako s tím, že mají vlastně volné místo na bytě, že proč nechci bydlet tam, a šla jsem tam. Já jsem si tu kolej zkusila, během studia jsem si vlastně zkusila na právě během Erasmu v Maďarsku. Já bych asi doporučila ten byt. Za prvý to není tak těžký ho sehnat, jakože já jsem se toho taky tehdy bála, když mi bylo prostě těch 19, tak bych vůbec nevěděla ani jak, kde a za kolik, ale myslím si, že cenově už tam není tak výrazný rozdíl a jako jo, i na tom bytě to někdy je trošku divoký, na druhou stranu pořád má člověk tu možnost tam zavřít jako ty dveře a mě třeba, nevím, třeba je to tady na kolejích jiný, ale tam v tom Maďarsku prostě tam, ne, necítila jsem se tam úplně jako doma, když to na tom i sdíleném bytě jsem jako aspoň měla ten pocit úplně jakože domova, takže já bych asi šla na byt od začátku. A Jirko, ty? Já jsem bydlel u rodičů, protože jsou z Brna a já jsem taky z Brna, takže jsem nebyl nikde na kolejích ani jako na privátu, jako když jsem studoval. A mrzlo tě to třeba, že jakoby přicházíš o nějakou takovouhle zkušenost? Asi ani ne, jako já jsem jako s rodičem mám vždycky dobrý vztah, takže jako nemyslím si, že vůbec mě to jako jak mrzelo. Mě to mrzelo, tak bych šel někam jinam. To je fakt. Takže v pohodě. Aha, další dotaz? No, tamhle slečna. Ne, tak jako určitě, já jsem zaprvé jako nedostudoval a nezačal jsem se věnovat té práci, já jsem se jí vlastně jakoby tomu už věnoval mnohem dřív, jakoby než jsem šel vůbec jako na tento obor. A vlastně postupně jsem se rozvíjel a samozřejmě to jsou jako pomalé kroky, jakože první dělá člověk něco, pak se zlepšuje a vlastně pak až jde do nějaké fáze, kdy s někým jakoby takovým třeba tvoří. Jakože to není jakoby hned, že jsem si řekl, začnu dělat tohle a hned jsem jakoby spolupracoval s těma lidima. Bo jako naopak prostě prvních, já nevím, 5 let, co jsem se tomu věnoval, tak jsme dělali jako fakt malé projekty prostě pro kamarády a tak, na kterých se člověk obrní a nabere jakoby nějaké zkušenosti a postupně se vlastně jakoby všímají jiní lidi a tak jako spolupracuje dál a dál a ten pavouk se jako nějak rozrůstá. Není to jakoby tím, že jsem si něco řekl a hned jsem to udělal, to ne, jakože to trvalo jako nějakou dobu a musel se v tom člověk jakoby sám zdokonalovat a mít jakoby určitou jako pevnou ruku sám nad sebou. A prostě, protože to není jakoby zaměstnání, že jako nade mnou jako nikdy nikdo nebyl, nebo jakože tak to nemyslím, ale jako jsem neměl jakoby nějakého šéfa nad sebou a dělal jsem to jakoby sám na sebe všechno. Takže vlastně jako potřeba jako sám sebe nějak usměrňovat a si koridovat jakoby ten čas, kdy můžu jít s kamarádama ven a kdy naopak něco musím dodělat nebo něčemu se věnovat, nebo něco musím připravit, nebo něco musím jakoby nastudovat. Taková jakoby sebekázeň. No. Jenom zopakuju ještě pro záznam tu otázku, že slečna se ptala
vlastně na takovou jako bojovnost, jestli jste museli něco bojovat, nebo jestli vám to všechno tak nějak padá do klína samo. Že bych tomu asi jenom měla jednu věc. Já třeba tohle, na co se ptáš, tak tomu úplně rozumím. Protože já jsem vždycky, když jsem poslouchala nějaký takovýhle panelový diskuze, tak jsem si říkala, OK, ale ty lidi prostě měli jenom štěstí a byli ve správnou dobu na správném místě. Na druhou stranu ono to tak zní, ale myslím si, že to takhle úplně není, protože takhle to samozřejmě zní, když to tady jakoby reprodukujeme rychle. Ale přesně jak vlastně tady padlo, tak to, že vlastně postoupíš jakoby někam vejš, to, že se tě třeba někdo vybere, ať už je to pro nějakou spolupráci nebo pro nějakou vyšší pozici, tak vždycky to obnáší, že ty v tu chvíli, v té skupině, ze který se rekrutuje, musíš být třeba nejlepší nebo minimálně hodně dobrá. To znamená, a tam se člověk musí dostat. A třeba u mě tam to šlo na tu návaznost, já jsem prostě hledala brigádu. Já jsem si prostě chtěla jenom přivydělat trošku lepší peníze, než jsem měla jakoby na bývalý brigádě, takže jsem hledala novou brigádu. A dělala jsem vlastně rok úplně na základní jakoby pozici úplnýho jakoby pěšáka, když to řeknu v úvozovkách. Ale dělala jsem to dobře a dělala jsem to tak dobře, že si toho vlastně všimnul jakoby někdo, kdo byl nade mnou. Jo? Takže jakoby je důležité tam vidět i tu kontinuitu, i tu cestu. Jo? Není to jakoby tak, že přesně jak tady padlo, že z ničeho nic si prostě řekneš, no tak já to tady budu dělat a on někdo přijde a řekne ti, víš co, tady máš rytmus a na to s ním klip třeba. Jo? Nebo tady máš manažerskou pozici veď kavárnu ze dne na den. Ne, vždycky to znamená, že prostě tu chvíli předtím musel být člověk dobrý v něčem v té skupině, ve který jakoby byl. A to je většinou ta chvíle před tím povýšením v uvozovkách, ať už je to jakoby v jakýmkoliv odvětví, o který takhle v těch panelových diskuzích potom třeba není slyšet, jo? Protože se zabýváme vždycky tím, co už se potom stalo. Jo? Že, tak jenom to jsem jakoby k tomu měla. No. Díky. Mně přijde, že vlastně ta vysoká je i jako takový prostor pro různý fuck-upy, že se občas něco prostě nepovede, ale ještě jako to nemá nějaký jako většinou dramatický následky, pokud vás kvůli tomu třeba nevyrazí ze školy. Oli, máš třeba nějaký takovýhle jako nějakou fakt podělávku, co se ti třeba nepovedlo a že jsi musela pak jít třeba oklikou nebo trvalo něco díl, co jsi chtěla a tak? Jako milion věcí, tak já jsem, jak jsem začala s tím Facebookem, tak já jsem třeba dělala klepíře na Facebooku, jo, a takovýhle jako obskurnosti. Jo. Potom jako jsem se kampaní, dostala k těm jako... Kampaní pro klempíře? No, já jsem dělala Facebookovou stránku pro klempíře. Jo. Bomba prostě. Pokrývače klempíře, jo, tak něco. A jako spoustu jako nepovedených prostě stránek a pokusů, kdy jsem akorát jako zjišťovala, co přesně chci dělat. Podle mě je to o tom, že člověk má nějaký skillset, má nějaký talent a musí najít to, v čem je dobrý. Já jsem hodně jako brouzdala, než jsem zjistila, že ty knížky mi jdou jako nejlíp. To není jako úplně tak, že jako by mi nešlo něco jako jiného, ale jde mi to hůř. Jo, i když třeba fakt jako dělám věc, která mi není úplně vlastní a která je prostě jako zakázka, tak já ji neudělám nikdy tak dobře, jako udělám tu knížku. A musela jsem na to jako postupně přijít, že nepůjdu nikdy do agentury, ačkoliv si třeba myslím, že už teďka na to ty zkušenosti mám, ale tam bych třeba musela dělat banku a já vím, že bych to jako nedala nikdy. A ani po 10 letech praxe bych to prostě jako nedala. Ale ty knížky prostě jsem jako po čase prostě objevila a tam prostě jsem zjistila, hele, vyšlo mi to poprvé, vyšlo mi to podruhý. A tak. A ještě si myslím, že je to strašně moc o kontaktech. Hrozně moc. A to na té vysoké škole bylo pro mě zásadní to, že jsem se jako seznámila se spoustou lidí. I těch, kteří vlastně vůbec jako nepracují v mém oboru a kteří mi jako vždycky v něčem pomohli. Třeba i nějakou drobností, nemuselo to být něco, že by mi dali zakázku nebo dohodili práci. Ale jako to pro mě bylo asi zásadní. Takže to síťování se všema bylo jako důležité. Děkuju. Tak máme tady ještě nějaký dotaz? Tady slečna. Dotaz na největší selhání, jste měli pocit, že seknete se studia, nebo že prostě už... Já jsem byla strašná premiantka. Já jsem neměla vůbec žádný selhání, no. Já jsem byla hrozná špatka. Já jsem jako nikdy to nebylo asi úplně... Jednou to bylo trošku kvůli známkám, to bylo, když mě před státnicama s Latiny malem ne teda vyhodili, ale jako byla to velmi nepříjemná situace, kdy já jsem musela splnit 4 povinné semestry starořečtiny. A
jako je fakt, že obecně na ústavu klasických studií funguje takový vtip, že lidi, co studují starořečtinu, se smějou těm, co studují latinu, protože jako obecně celá společnost si myslí, že latina je strašně těžký jazyk, ale když to postavíte prostě vedle starořečtiny, tak jako je latina jak jazyk pro děti. Jako to je. A my jsme prostě měli 4 povinný semestry starořečtiny a já v tom posledním semestru, já jsem prostě za boha nemohla napsat ten test, bylo to asi na 4 pokusy. V ISU jsou teda jenom zapsaný 2, protože paní doktorka byla tak strašně hodná, že prostě mi to nechtěla úplně zkazit před státnicema. Ale my jsme měli napsat test, my jsme k tomu mohli mít jakýkoliv materiál, jsme si chtěli přinést. Já jsem přinesla se takovým leštosem tabulek, učebnic, všechno jsem měla. Stejně jsem to prostě na 4krát jsem ten test prostě nemohla napsat, tak to bylo jako, pak jsem to dostala podle mě teda z milosti. Jakože. A druhej takovej byl, tam bylo, jak jsem měla ten dvouobor, tak já nevím, úplně teď už jsou jiný ty akreditace, teď to funguje asi trošku jinak, nevím, ale dřív to prostě, nebo ještě před rokem to bylo tak, že vlastně, když jste měli dvouobor, tak jste museli vlastně z obou dvou těch oborů udělat státnice, abyste získali jeden titul. A já jsem vlastně latinu jsem ukončovala v termínu, takže jsem vlastně udělala úspěšně státnice na latině a pak jsem vlastně ještě 2 semestry dodělávala tu historii. A poslední vlastně 3/4 roku už potom na té historii už jsem vlastně pracovala na full time a ta sebekázeň, jako najít tu sebekázeň ještě do té školy něco dělat, to teda byl masakr a tam mě opravdu drželo na dvoru takový to, že přece neukončím studium, protože bych vyhodila vlastně úplně všechno do koše, protože já bych neměla, i když jsem ty jedné státnice měla hotový, tak bych vlastně neměla nakonec nic a to teda musím říct, že tam se to ve mně mlelo, jakože že už vlastně nechci studovat. Když třeba člověk zjistí, jako, že se dokáže uživit a že třeba mu lidi fakt platí za to, že jako něco dělá. No jasně, jasně. V tu chvíli, jako já už jsem třeba věděla, že už tu školu nepotřebuju, zejména ten obor dodělat, ale mě už bylo tak strašně, jakoby, mě asi v tuhle chvíli mě hodně drželo na dvou, že jsem si říkala, že už jsem do toho investovala tolik času, že to přece teď nevzdám. Tak to byla to. Jirko, měl jsi taky nějaký slabší moment tady na Masaryčce, nebo jakmile, nebo jako na Fildě, nebo jakmile už tady byl, tak už to šlo snadno. Já si myslím, že jsem neměl jako žádný jako slabší moment, jako že bych, jako jasně některé předměty jsem opakoval třeba, teda ne předměty jako opakoval, zkoušky jsem opakoval jako víckrát, že jsem jako dělal třeba na třetí pokus nebo tak, anebo jsem mi udělal jako s odřenýma ušima, ale nikdy jsem asi jako si to nedělal jako nějakou hlavu, já jsem to vždycky bral jako tak jako prostě přirozeně a já nejsem jako moc stresař, takže prostě jsem to tak jako nějak bral, že to tak prostě je a vždycky to nějak jako vyšlo. Takže jako popravdě jsem si jako nikdy s tím jako nějak hlavu jako nelámal, že to bylo jako tak jako v pohodě docela. Dobře, tak a dáme prostor na poslední otázku, jestli ještě někdo máte a toužíte ji položit, tak klidně tady mávejte na nás. Aha, tamhle slečna. Tak dotaz je na očekávání, když jste nastupovali, zda se ta očekávání splnila nebo ne. To je hrozně složitá otázka, si myslím. Prosím? To je hrozně složitá otázka. To jo, no. Tak já třeba začnu a vy to zatím můžete promyslet, jestli teda to nevadí. Já jsem nastupovala, studovala jsem vlastně na bakaláři dvou obor, angličtina, mezinárodní vztahy a na Gimplu jsem vždycky sněla strašně o tom, že budu jednou tlumočnice prostě v mezinárodních organizacích a vlastně jako to byla i moje chyba, že jsem si třeba tak podrobně nezjistila, jaká bude náplň toho studia, že jsem prostě věděla, že chci jít na anglistiku a na mezinárodní vztahy a že jakmile se tam jako dostanu, tak prostě už to bude v pohodě. A pak jsem nastoupila na tu anglistiku a pak jsem říkala, aha, no tak jako, že ono je překladatelství až potom prostě na magistrovi a teďka se tady musím dělat s literaturou a s kulturníma studiama a byla jsem z toho taková jako, jakože trošku zklamaná, že budu trávit tolik času s něčím, co jako mě docela baví, ale ne až tak mega do hloubky. Ale jako můžu se to vlastně sama, že jsem třeba si nezjišťovala jako víc ještě zkušenosti těch studentů, co už tam byly. Takže jako v tomhle to bylo takový jako, že jsem byla ten první semestr taková docela překvapená, nepříjemně, ale zároveň mi ta škola dala jako to byla taková platforma, díky které jsem potkala spoustu lidí a začala jsem dělat zase spoustu nových věcí a tak. Takže ve výsledku jako se to přesunulo docela někam jinam, ale zklamaná nejsem. Ale ty očekávání se naplnily jenom do nějaké míry. Takže asi tak.
Já si myslím, že od knihovnictví strašně moc lidí čeká, že když jako máte rádi knížky, tak půjdete na knihovnictví. A tam jako paradoxně žádné knížky nejsou. No, je to strašně moc jako o technologiích. A dneska už tam mají, teďka se to hodně rozvinulo, mají tam nějaký design služeb. Teďka jsem se tam byla u nich podívat na prezentaci knihovny a zrovna si koupili 3D tiskárnu a plánují nějaké dílny prostě na modelování těch věcí pro ten 3D tisk. A to mě vlastně nakonec příjemně překvapilo, že jsme jako neřešili moc úplně jakoby ty knihy. A co mě nepříjemně překvapilo, bylo jako některé předměty, které byly strašně jako bolestné pro mě. Jako strašně třeba filozofie byla povinná, protože jsme byli na filozofické fakultě, jak jsme měli povinný zápočet z filozofie. To jsem teda přežila úplně jako tak. A nebo informační politika, to bylo hodně výživný. I když to bylo takový hodně... To je důkaz toho, jak je ten obor progresivní, protože my jsme se tenkrát učili, a já jsem imatrikulační ročník 2005, učili jsme se o e-governmentu a o tom, jak Česká republika zavádí elektronické volby. A o 15 let později se stále nic neděje. To je nadčasový předmět. Jsme se učili o spoustě věcí, které teprve přijdou, takže má to jako velkou platnost. To je takový, jak si lidi v devadesátkách mysleli, že touhle dobou už budeme mít lítací auta. Přesně. Tak třeba budeme mít v roce 2050 i government. Tak jo, co vaše očekávání? Já si myslím, že hlavně, když to vidím i u sebe, tak u obou dvou těch oborů, jak když jsem vlastně na to nastupovala, tak já jsem si to tak zhruba představovala, jakože to budou vlastně ty středoškolské předměty jenom dopodrobněji. A takže mě vlastně trošku překvapilo, jakoby ta náplň, zase možná jsem si mohla trochu víc kouknout ty předměty, které tam jsou, ale ono si za les, kterýma člověk ani neví moc co představit. Latina mě překvapila příjemně, až bych řekla, že to překonalo moje očekávání. Čekala jsem, že se prostě budu jenom drtit latinskou gramatiku a slovní zásobu, ale rozhled, který mi vlastně studium na Ústavu klasických studií dalo, co se týče celý vlastně antický kultury, světa, dějin, literatury a toho, jak ty lidi jsou tam, ty obory jako jednotlivý pod Ústavem klasických studií, tam jsou třeba dějiny starověku, je tam starořečtina, mediterání studia, tak to, jak ten ústav funguje mezi sebou a předává si ty informace, tak to mě třeba naprosto překonalo moje očekávání. Co se týče historie, tam byl pro mě upřímně trošku odrazující už ten prvák, protože úvody. Jako je to něco, čím se asi na každém humanitním předmětu člověk musí projít, ale úvod do studia toho a úvod do studia těchto dějin a tamhle těch dějin a vlastně jako tam hrozně dlouho trvá, než se začnete opravdu zabývat těma jakoby dějinýma událostma, který vlastně já jsem od toho čekala nejvíc, ačkoliv dneska chápu, že prostě člověk, aby byl dobrý v tom oboru, tak tyhle věci musí znát, ale na tom třeba už já jsem v první fázi zjistila, že aha, tak to asi nebude úplně to, co jsem si myslela, že to bude. Jo, tak to asi možná tak, no. Díky. A Jirko, ty? Já jsem jenom jako taková kombinace prostě těch odpovědí dohromady. Nevím, čím bych to úplně jako obohatil. A určité jakoby očekávání to splnilo za mě. To jako určitě. A přesně, jak tady říkala kolegyně, že třeba nějaké ty úvody a tak, tím si prostě jako každý jako musí projít. Jsou tam prostě momenty, které člověka méně baví, momenty, které člověka jakoby víc baví a říkám fakt, jako, že tak se jakoby statuješně jako s nimi, co říkali. No. Tak jo, děkuju, to byla poslední otázka. Já jenom vás ještě poprosím, jestli byste mohli třeba do jedné věty shrnout nějakou radu nebo tip pro lidi, kteří teďka budou nastupovat vlastně od září na vysokou. Co vás třeba napadá jako nejdůležitější věc, co se zapamatovat? Já vím, že už tady byla otázka, jako co byste poradili svému 17-letému já, ale jako vzhledem k té vysoké jedna věta stačí. Koho napadne jako prvního, tak klidně začněte. Asi se nebát. Nebát se. Rozhodně se nebát a říkat víc na bláznivější věci ano, protože to člověku strašně přináší, ať už je to ano, stěhuju se do Brna, nebo ano, jdu na seznamovací party prváku, kde neznám jedinýho člověka, nebo prostě na takové věci, že jo, jedu ve druháku na Erasmus a takové věci. Říkejte prostě víc ano a míň se jako bát, no, to si myslím, že otvírá asi nejvíc dveří. Tak doplníte to ještě něčím, nebo? Já bych to doplnil tím, že nejít jakoby tam, kam jdou třeba ostatní, jakože jenom s ním, jako s tím davem a jenom protože tam prostě jde třeba většina lidí, většina kamarádů, ale prostě fakt si vybrat, jako, co mě zajímá a když tam půjdu jenom sám a nikdo jiný tam nepůjde, tak tam prostě jakoby do toho jít, jako, což je dobrá odpověď, jak tohle z toho.
ale zbytečně jakoby najít na sílu, jakože když jde 20 lidí ze třídy na ekonomku, tak jít prostě s nima a pak vlastně zjistím, že mi to nic neříká, že mě to vlastně ani nebaví. Spíš jako naopak se jako vybrat jako sám, co mě jakoby zajímá a k ní jako být úplně jakože sám na tu výšku nebo na ten obor a nedívat se jakoby na ty ostatní kolem sebe, no. Mm-hmm. Díky. Já nemám teda žádnou takovou vzletnou myšlenku jako vy. Já bych asi řekla, abyste experimentovali na té vysoké škole s tím, co fakt chcete dělat. Jako podle mě to hrozně moc lidí neví do poslední chvíle, možná ani jako po ukončení studia. A podle mě je to jako OK. A jít třeba zrovna jako na Fildu pro mě bylo zajímavé si vyzkoušet spoustu věcí. Takže jako nasekejte si různý předměty na ekonomce, na FSS, kde vás to prostě jako napadne. Vyzkoušejte si různé věci, protože to si můžete nasekat všechno do toho ISU, spadávit první 3 týdny na přednáškách a potom si to odhlásit, když zjistíte, že tam jako nechcete být. A tam si myslím hodně jako utříbíte třeba to, že nechcete něco dělat. Mm-hmm. Tak jo, moc krát děkuju. Dámy a pánové, díky za to, že jste přišli ještě jednou. Pokud máte chuť a energii, tak tady po nás teďka bude ještě mít svůj program Kariérní centrum Masarykovy univerzity, kde vám představí to, co pro vás můžou udělat, až budete třeba studenty Masaryčky, co se týče brigád, stáží, práce, potenciální a tak dále. Takže to klidně zůstaňte, budeme moc rádi. No a zítra, pokud třeba budete mít chuť se ještě za námi zastavit, tak tady budeme taky celý dopoledne a potom odpoledne nás čeká TSP na nečisto a myslím, že bys tam třeba mohl najít ještě pár volných míst, protože se nám nějaká během dneška uvolnila, takže pokud budete mít chuť, tak se zaregistrujte a přijďte si zkusit test studijních předpokladů bez zbytečného stresu. No a já vám teda děkuju, přeji vám pěkný den a díky moc tady našim hostům, že jste přišli a mějte se hezky. Díky.